Tak a poslední část Boží zbroje. Meč ducha, kterým je Boží slovo. No jo, ale meč nejenom chrání, ale jde jim i bojovat. Ano, výborně. Boží slovo je ostřejší než jakýkoliv meč. Rozsekne každou nejistotu a pochybnost. Boží slovo je mocné, proměňuje lidská srdce. Je světlem na naší cestě a všechno temné, i vládce temnot, před ním prchá. Aha, takže je dobré Bibli číst a dobře ji znát. A důležité věci si z ní pamatovat. A prosit Ducha Svatého, aby nás vedl, aby k nám promlouval. Vždyť on k nám mluví, a to nejenom skrze Písmo svaté. Ano, mě vlastně někdy po svatém přijímání Pán Ježíš řekne, že mě má rád. A mě zase v modlitbě poradil, jak se mám rozhodnout. To je přesně ono. Bůh je živý a promlouvá do našich srdcí, mluví k nám skrze jiné lidi nebo různé situace. Jako voják mám svůj meč stále při sobě a jako křesťan jdu do každodenních bojů s Božím slovem. Tedy s mečem ducha. Ano, proto když oblékám Boží zbroj, modlím se. Dobrý Bože, do ruky beru meč ducha, to je Boží slovo. Dobrý Bože, do ruky si beru meč ducha, to je Boží slovo. Wow, to bylo něco. To teda jo. Díky svatý Martine. Tak honem, pojďme napsat ten referát. Já přinesu noťas.